Čus, švrdyka, neskoro švrdyku, začal boxu se Smaky. Čus. Dneska tu máme lidi obíčko, kde jsme s Makinou ve vrtě za nějakýho psa a jsme spojeni nějakou jako tyčí, nebo nevím, nějakou gumou spíš, ale jako ta guma je extrémně dlouhá, nebo já nevím, jako jsem trošku čekal. Já jsem asi hledat tyčů. Já jsem vyskočil a ono ti to odhodí úplně totálně. Je. Tak to nedělej. No, koukám, no. Počkej, jsme spojení, jsme společně takhle spojení a budeme se prostě muset dostat vejš a vejš, takže to bude ještě docela jako vtipný. Co pak? Ty ve mě to najednou zmizelo, tak jsem se trošku lekla. Dobře. Tudy? Dobrý. No, jsem na to docela zvědavej, protože tyhle ty obíčka samozřejmě máme s Makinou velmi, velmi rádi, že ano. Jo. Hrozně nás jako bavěj, že ano. Ano. Yeah. Počkej, tudy, ano. Takže věřím tomu, že prostě za chvilku asi to vyprem, jo, ale uvidíme. Pokud se bavili, klidně hodně určitě like, jo, znáte to, mrkněte se, když tak samozřejmě na můj Instagram, hoďte mi tam follow a teď už jdeme teda na to. Prosím tě, podle mě tam tudy ne. Jo. Podle mě musíme tady nahoru. Tudy? Jo. Dobrý. No je to takový jako krklobný, takže jako... Není to úplně jako takový jako, co jsme už hrávali třeba nějaký, jako myslím na stylu propracovanosti, ale já si myslím, že stač hojit. Dokážeš mě vytáhnout? Jo, hele, fakt, že jo, ta guma mě vytáhla takhle nahoru, cool. Ale guma na kalhoty. To nevím, jestli to přímo guma na kalhoty, ale okej. Okay. Jako... Je to rozhodně jako zajímavý, že jako to není zase tak extrémně těžký zase na jednu stranu, jo? No. Dobrý. Dobrý. Ta guma nám rozhodně hodně pomáhá, což hodně je fakt pomáhá, super. Ano. Jo, jako není to tak prostě těžký, což jsem docela jako... Proč je dole žebřík? Nevím, ale tam nevím. Jo, přeskočíme to, tak to v pohodě. Tak, tady je hezky nahoru. Tamhle už nějaký žebřík je. Takže si bude muset za chvilku podle mě dávat pozor, tak ještě jako uvidíme. Tudy. Jinak já jsem hodně primárně tuto hru chtěl hrát z toho důvodu, že bys měl být jako pes a kočka, jo. Jenže ve finále jsem koukal, že pokud chcete hrát za kočku, tak musíte zaplatit Robux, takže skvělý. To je panter. No takže... my jdem hledat kočku. Aha. Víš? To je ten důvod, proč mi tady... Oh my god, Táňa, Paťa. No, nechci zkusit Počkej. No, vyskoč. Aha. Mhm. Maky mě schodila dolů, jasně. Je. To se zvládne. Dobrý, jsme to zpátky. To je kravina zase, bože můj, já se na to vykašlu. Tak, pojďme zase zpátky, zase sem. Hlavně je teda, že víme, že teda máme zachránit kočku, jo. Ona na začátku byl jako prostě obrázek, že jako kočka se ztratila. Aha. Takže vlastně my hledáme asi pravděpodobně teda kočku. Na to já jsem právě vůbec nekoukal. If only the bridge didn't fall, co? Jakože cash by ten most nespadl, rozumím, no. Tak, tudy. Super. A má teďko sem. Zatím teda nemáme ani vůbec checkpoint, protože máme zatím 78 metrů, takže ještě jako v pohodě. Ježma. Dobré, tudy. Hop, přes Makinu. A dobrý, super, fakt jako dobrá ta guma, ta se mi tady opravdu líbí, jako ta nám pomáhá jak hovado. Ale čekám, myslím si, že... že jdeš no. Malinko. No. Ale myslím si, že se Maky dostáváme už konečně k checkpointu. Jo, tak jestli to bude na stovce, tak by to bylo fajn. No, tak jako klasicky, že jo, bejvá, že to na stovce, že jo. Ne! Už je ta guma štve, jo. Hlavně jsme úplně na dementním místě teďko. Tudy. Super, no. Že tudy znova, no. Jaj, no tak tohoto bylo pěkně na prd, no. Jako, no, nevím, nemáš padat. Jak já nemám padat? Mě ta guma právě zatáhla dozadu a tím pádem jsem spadl, víš? No tak nechoď tak strašně rychle, boha. Já tě občas nestíhám a občas zase na sebe strašně narážíme. Já nevím, ale čím to je, no. Že... No? Nevíš, čím to je, já ti to povím, tebou. Proč je to mnou? Říkáš sama, že... No, protože nás vedeš. No, tak jsi pomalá, no? No, ha? No. A tady máme ten problém. Že jsi pomalá? Ne.
Když jsi řeklnej. A... Vole, no bože, jdem už radši začíná, dál. Už to začíná. Ano, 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 už to začíná. Prostě Maki musí zrychlit. Jinak to nevidím. Třeba teď, já tady čekal jakou dobu. No tak ale musíš koukat ty vole na mě, ne? A ne, že si jdeš vole, jak kdyby si hrál sám. Proč teďko jsi spadla dolů? Jak já to mám vědět, proč jsem spadla dolů? Prostě jsem spadla dolů. A už jsme úplně totálně v hajzlu. Můžem si dát respawn, prosím? Ježiš, za 63 Robux? Dobře, já to kupuju. Ale teď ne, jsem se navěk... Ne, to je úplný hovno. Jakože kupovat to nemám, jo? Jo, no. Ty proč? Budeš to hrát jednou a utrácet... Já jsem nic neudělal teďko. Já jsem spadl dolů akorát. To je to skákání, když jsi na play a skočíš, že jo? No, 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 no. No, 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 no. A kdo to dělá? Ha? Já ne. No, teďka už se tam nedostaneš, vole. Taky nevím, teď, že nemáme spadnout příště, to je jakože... Co teď, jako? No prostě jsi v prdeli. Skvělý, no. Jako... Ok, no, takže my jsme fakt na začátku, jo. To si fakt děláš srnu, že my jsme opravdu reálně byli na, skoro jo? Na stovce. Maky, jdeš špatným směrem. Nejdu, ne. Tady se to Ježiš, a jo, sorry, kdo to měl sakra tušit? Už to nepamatuju. Když jsme tady byli jenom jednou. Kolikrát bys tady chtěl být? No díky bohu, jenom jednou jsme tady byli, no. To je sviňárna, tady už jsme byli tak daleko a teďko prostě zase to musíme celý skákat úplně od znova zase, no. Tak nechoď tak rychle, máš gumu, není to pro vás, je to guma. Jo, teď jo, ale tak já nevím, proč jsi tak pospomalená. Jak A ještě do mě strčíš, ty vole. Jak jsem do tebe strčil? Chápeš, že nemůžem sebou procházet, takže když do mě strčíš, tak je jasný, že mě úplně odvalíš a ještě k tomu, když nestojím na čtyřech nohách, ale jsem na boku. Já jsem do tebe nestrčil. A kdo jiný, vole, kdo je se mnou na tom vole laně? Ale já jsem se tě vůbec nedotknul. Si spíš myslím, že to jsou blbosti zase s internetem nebo něco takového, protože já jsem třeba se tě vůbec nedotknul, já jsem kolem tebe vůbec neprošel, mě přišlo. Víš? Když jsi skákal přeze mě a strčil si do mě. Budu se pak muset podat na záznam, ale já mám takový blbej dojem, že jsem nic takového neudělal. Fakt mi přijde, že to je zase jen blbost prostě s internetem. Že ty to vidíš jinak a já to vidím jinak. Jako. Nevím, co k tomu prostě jako říct. Tak běž ty první. Ať já na tebe furt nemusím čekat. No tak nelez za mnou tím pádem, když jsem první. Jako. No, co k tomu říct, no. Ah, bože. Dobré, tak my se tam nějak teda lidi dostanem. A... Snad už se dostaneme aspoň na ten první checkpoint. Konečně jsme na té dané lokaci. Lidi, vymysleli jsme novou techniku. Maki na mě nečeká a hned to jde v pohodě. Dobré, lidi, dostali jsme se sem teda konečně. Prosím, stay metr. Tady teda budeme muset asi přelézt přes tu liánu, tak to bude trošku porod teda. Dobrý, běž rovně. Dobré, nic víc. Tak, a kde je teda ten checkpoint podělanej? Tady je! Jo! My jsme vážně byli takhle kousek od toho. To je teď, tady je hodně koček. Jako, pane, protože tady sakra... Já to je ten kočka, mimo, myslel... Ale... Nebo taková ne, ty... ta... Ne, to je ten rys, nebo něco takovýho. Nějaká retardovaná kočka, myslel jsem si, že to je mýval, no. Was the first 100 meters too easy for you? No ano. Hrozně moc easy hrozně. To bylo. Blbost největší teda zatím to je, jo lidi. Půjdeme teďko teda dál a kam se dostanem, tam se dostanem, pokud spadem dolů, tak už na to kašlu. Reálně, prostě někdo jmenuje máma. Ok. Asi to je něčí máma. Je. Yeah. No skoč tak teď už, se mi to nechce hrát, teda ti řeknu. No, dobrý. Je ty. Okay. On tam čeká, že vždycky totiž ten druhý člověk. Teďka no a od nich ještě, ne? Mám. Dobře, tak zkusíme to jít, ten má tudy. Dobře, kašle na ně. Jo, tak mě táhni, vždyť v pohodě. No, vidíš, pohoda. Prostě, ježiš, mámo, vypadni, bože můj. Nikoho nezajímáš tady, ty si spadni dolů. Je. Tebe jsem maky nemyslel, jako, že máš spadnout dolů, jo? Ha, dobrý. Tak a rovnou můžeš skočit dál. Tak, super. Yeah. Byli jsme moc daleko od sebe, já jsem tam nedoskočila. Super, takže na to kašlu. Pokud se vám líbil hotel like, nehrajte to, nemám rád už tyhle ty
tyhle ty minihry už opravdu jako nesnáším, takže doufám, že do budoucna se žádný takovýhle už jako neobjeví s tou podělanou gumou a uvidíme se příště. Zatím čus. Čus.